Právě jsme se Sárou přijeli do Tiraspolu, do Podněstří. Pronikli jsme přísně střeženou hranicí. A teď tady začínáme naší dnešní reportáž. Je tady trošku problém s natáčením. Je to tak jako napůl povolený, napůl zakázaný. Nesmí se natáčet jakýkoliv infrastrukturní objekty, takže například to nádraží za mnou a jakýkoliv, reálně ne, a jakýkoliv vojenský objekty, které jsou tady tak nějak všude okolo. Takže vám budeme průběžně informovat takzvaně, kde to půjde, kde budeme mít možnost. Sáro, jaký jsou tvoje první dojmy tady? Mega bombice. Tak přátelé, rodino, brzy naschle. Kalinka Maya, Santu Yagada Malinka Malinka Maya. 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 Přátelé, rodino, právě jsme v centru Tiraspolu. Musím říct, že je tady přesně takový, jaký jsi si představoval. Prostě paráda. Kalinka Maya, Santu Yagada Malinka Malinka Maya. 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 Vážená hokejová rodino, prošli jsme si centrum Tiraspolu, ještě ne celý, ale aspoň část. A zatím naše dojmy jsou veskrze pozitivní. Budovatelský étos na nás dosednul, z celého města je cítit prostě to, že táhneme všichni za jeden provaz pro lepší zítřky. A teďka jdeme trošku experimentovat s místní kuchyní, takže očekávám naprosto orgasmický kulinářský zážitek. Já mám kyjevskou kotletu a Sára má salát, takže to nakombinujeme, navnímáme, jak se říká u nás na Letný, a pak vám dáme vědět výsledky. Možná tady z toalety. Drahá rodino, drazí přátelé, právě jsme pořád ještě v centru Podněstří. Musím říct, že to na mě působí takovým uklidňujícím dojmem. Teďka směřujeme tak Sošelenina, kde položíme květ a vzdáme hold. Ano, věčný plamen socialismu tady pořád plane. A zatím nejhorší věc se nám tady stala.
Oni lidi říkají, že tady není bezpečno, jo? A zatím nejhorší věc se nám tady stala je to, že jsme tady potkali 3 Slováky. Takže možná na tom bude něco pravdy. Přátelé, pokud budete v Podněstří, tak mám pro vás horký tip. Naučte se předtím, jak se tady nějak lokálně řeknou záchody, protože my to nevíme a začíná to být velmi, velmi palčivý problém. Hrozně málo se o tom mluví, ale tady v Tiraspolu se narodil Harry Potter. Tamhle na náměstí Rudé hvězdy. Herko pomník. Drahá rodino, drazí přátelé, ale počkat. Po náročném dni v Tiraspolu se naše reportáž pomalu chýlí k závěru. Směřujeme zpátky na nádraží, kde budeme doufat, že i v téhle pozdně večerní hodinu narazíme na mašrutku, pokud možno s klimatizací nebo aspoň s otevíratelným oknem, který nás odveze zpátky, no nevím, jestli tomu může říkat civilizace. Vlastně jako oproti tady myslej na lidi, tam myslej jenom na mamon. Sáro, jdeme vůbec na tu mašutku, nesedem na to? Ale jdeme jenom, když bude fakt klimatizace. Jo, budeme rozmazlený a pokud ta mašutka bude myslet na lidi a ne na peníze, tak do ní nastoupíme a pojedeme zpátky do Kišiněva. Když nás motová, aby to bylo 100% prostě s klimatizací. To nevím. Tak jo. Tak zatím. Už jsme zažili i líp klimatizovaný mašutky. Šli jsme z mašutky pekla ven ochladit se, protože bychom jinak zemřeli. Sara aktuálně nechce na kameru. Musím říct, že je tady v Podněstří si jde najít střípky civilizace. All the seas, all the winds are dancing hora. It's a dance you've never seen from a country called Moldova. Tak jsme zpátky v Kišiněvu. Náš drahý řidič dokázal zapnout klimatizaci po pouhých 2 hodinách a 2 minutách jízdy. Takže jsme trošku vyšťavený, propocený a jdeme ochutnat nějakou lokální moldavskou kuchyni a.k.a. McDonald's. Takže děkuju rodinu za pozornost, tímhle dnešní reportáž končí. Respektive nekončí, protože vytahujeme kameru a jdeme tentokrát prozkoumat západní část Kišiněvu, ty vole, já už ani nevím, kde jsem. Přátelé, je 10 v noci a právě jsme viděli Pyro Show na flétnovém koncertu. Takže musím říct, že skutečně v Moldávii je možný všechno. Země nekonečných možností.